Sakra. Kde to jsem? To je nějaká díra. Ty vole. Co to je? Jau. Hej, sakra. Když tady jsou dinosauři. No to pr. Ty kráso. Sakra, když tady jsou tady Spinosaurus. OK, ale teďka vážně. Čus lidi, já jsem Emerald Box a vítám vás u, myslím, čtvrtýho dílu z naší série Texture Packů. A dneska, jak jste si mohli všimnout, bude to dinosauří texture pack. Jo, akorát já si dám teda ještě den, když některý dinosauří zhoří, ale to je jedno. Tak. Sakra, jsem chtěl, tak první osoba. Tak já to teďka vezmu od nějakých dinosaurů, nebo teď já si přesně nevím, jestli jsou tady nějaký věci. Ale neměly by, jenom asi nefungujou tady tyhle ty auta, já si to pro jistotu vyzkouším, tady máte k tomu klíč. Když tak, ale... A tady tohle třeba, šokro. Mhm. To je asi zřejmě, no. To je z Jurského World a to je z parku, že jo. No, to nejde přečíst, tak nic. To je jedno, já tady vezmu teda pár dinosaurů, nebo pár, já nevím, přes ty nápisy. No tohle můžeme taky, tohle kostlivé soně, bludnej, ten taky bude hořet, ale to je jedno. Takže, začneme první, což je slepice a tu nemohlo být nic jiného než Dodo a to... Počkej, tam nějak utíkáš. Ale musíte uznat, že je takový roztomilý, má prostě takovej kukuč hrozně pěkný. Padá klasicky, no, sakra, radce, jakoby kuře z něj. Tak tady zaspavním trochu víc. Tak, takhle to vypadá Dodo. Další je tady kráva, což nevím, co bude. Už vím. Je to Brontosaurus, Brachiosaurus, nebo jeden z těch dlouhokrků. Ale někdy se nám teda takhle bude lagovat, protože... Padá z ní taky klasický maso, asi tady... Je tady zrovna mládě. Tam jsou taky nějaký dlouhokrci, ale tam, tím se dostaneme za chvilku. Takže, sakra. Takže takhle vypadá Brontosaurus zřejmě. Tady, počkej, tady, jo, tady, tady je lední medvěd, což je Triceratops, který se mi taky hrozně líbí. Jak si můžete všimnout, tak se mi hrozně líbí ta i jeho textura těch rohů. Tady máme zrovna i mládě. Takže jsou taky docela takový hezký, si jich tady dám taky víc. Tak, teď je tady ocelot, což už já dám trochu k těm. Tady jsou ty dodové. Tady k ním, což je vlastně taková... To přesně upřímně už nevím, co to je, ale vím, že zabijí slepice. Já si zkusím ochočit jednoho. Teď, kde je maso? Tady. Ryba. A úplně na konci si spawneme Indominus Rexe. Teda, myslím, že to byl Indominus Rex, ale... Prosím, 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 prosím. Yes! Takže už tady máme... Jo. Už tady máme prvního ochočeného dinosaura.
Dobre, já jsem vzal to peří, to nechci, tak. Super, teď se koukneme dál. Tak, jo, to je ta, jak se jmenuje, mushroom kráva. To, jo, tak to je tentokrát tady tata. Tady tenhle brontosaurus, tak je skoro to stejný. No. Tady to je vlastně to stejný. Netopír je teda pterodaktyl, nebo mládě pterodaktyla. No, tak ty se nezastaví teda, ale vypadá to prostě takhle. No. Králík je raptor. To asi můžu ochočit mrkví, že jo? Jestli se nepletu. Nebo... Dá se ochočit? Kde jsme to byli? Králík... Doufám, že je to raptor, ale... To vypadá na raptora. Můžete mít děti spolu. Vypadá na raptůrek. Bude? Heh, to je malý raptůrek. No to je jedno. Tady je, počkej, tady je ještě teda Ankylosaurus, což je vlastně creeper, jak se si mohli všimnout, tak trochu mi odbouchnu, co jsem nevychytal. Jestli ho neznáte, tak má takovou kouli na ocasy, jinak na něm vlastně není nic zvláštního. Já už jdu trochu do stínu, protože, nebo tady je ský, no takový místečko. Heh, on měl zrovna na sobě brnění. Tak, ale takhle jinak vypadá. Toho luku, co drží, to si nevšímejte. Ale to je bludný kostlivec. Taky docela hezký. Tak já si tady toto všechno vyhážu. Ale zapínat nebudu, ale bludný kostlivec jsme skončili. Bludný kostlivec. Kostliv jsme nedávali, nedávali. Tak je zombík, pigman. Tady toto. To jsem dával. Oliheň, to si ukážeme potom k vodě. Čarodějnice, voda a voda. Tak, potom si spawneme teda tam toho. Jo, já bych se mohl jít do stínu. Vlastně kostlec, myslím, bude vypadat skoro stejně. Jo, to je vlastně tam ten. Jestli ho neznáte, tak to je takový ten s tím vějířem, jak vždycky roztáhne a plivne vám takovej jed do ksichtu. Tak, zombík, to si už spawneme sem. To je, no nebo já dám noc asi, já dám noc, hele. Tak. Zombík je teda Spinosaurus. Jakoby Pigman. Jo, akorát je bug, že oni nosí ty meče. Je takovej... To vůbec netuším, co by to mohlo být za dinosaura. Hledová zombie, to taky nevím, co to je za dinosaura absolutně. A čarotka, to nevím vůbec. A čarotka je T-Rex. Ale tak počkej, ale tak to je pěkný. To se mi líbí, kámo. Počkej, stůj. Nějaký malej T-Rex, ne trošičku. No, nejseš nějaký malej T-Rex, no. Kdo je tady malej T-Rex? No, ale abychom se přesunuli teďka k vodě, jak dlouho natáčím, no ty vole. Trochu zrychlím. Tak tady mám vyšší strašť, co si nechám. Tak, oliheň. To je prostě... Obří oliheň. Nečekaně. Obří oliheň. Teď strážce. To je mini Mosasaurus a vyšší strážce je Mosasaurus. Pokud nevíte, kde je Mosasaurus, tak byl i v jurském světě jedničce a dvojice. Jestli máte rádi jurský svět nebo jurský park, tak určitě napište do komentářů. Tak, tady je vlastně ten Mosasaurus. No, tady vidíte jeho lavu. Tak, teď doufám, že se mi to povede. Já jsem dlouho nespawnoval toho Indominuse a doufám, že se mi spawne. Tady mám... Je to vlastně Iron Golem. Teda, jo, asi Iron Golem. Já si ho spavnu senka. Teď doufám, že se mi spavne. Jestli to není jiný mod, jak by to byl fail. Počkej, on nesmí být v trávě.
Doufám, že mi bude postavit. Ty ho snad dlouho nestavil. Iron Golema. Staví se takhle, ne? Máme tady obávanýho Indominuse, Rexe. Ty budeš zabíjet zombíky, že jo, vlastně? Počkat. O čarodějnici jdeš taky? Jako fight T-Rex versus Indominus Rex? A co tolik T-Rexu versus Indominus Rex? Jo, pojďte na něj. Moc a rychleji není, no. Tyjo, mě sundal všechny. Borec. A teď jde ještě na ně Spinosaurus. Ale tak to srovná taky. Takže vítězí Indominus Rex. Ok, a to by pro dnešní texture pack bylo všechno. Pokud se ti texture pack líbil, tak určitě nech like, popřípadě odběr a já se s vámi loučím. Tak čau.